musíme zjistit, jestli jsme ve skupině. Tak, vypadá, že bychom teoreticky mohli být live. Jestli to někdo můžete zkontrolovat, bylo by to skvělé. Že byste nás našli ve skupině. Mně se jsme live, už 14. vteřinu. 14. vteřinu jsme live. Mně se to teda nenačítá zatím. A vypadá to, že asi možná, já bych se mohl třeba i najít někde ve skupině, ale když tak mi dejte vědět. V každém případě přeju vám krásný večer, vážení přátelé, ti, co se díváte, ti, co se připojíte, třeba i v nějakých pár dalších minutách. To, co můžete udělat jako jednu z prvních věcí, tak klidně napište nám do chatu, do komentářů, v podstatě odkud se připojujete, z jakého města, jaké máte třeba očekávání, jakou máte náladu, co jste dneska v průběhu třeba celého dne dělali, nebo co se vám třeba podařilo. A v podstatě v následujících, řekněme, 60 minutách, možná to bude kratší, možná zhruba těch 60 minut, se budeme v podstatě zabývat odpověďmi na otázky, které jste nám v podstatě zaslali. Já se na to moc těším, protože tady mám spolu sama se sebou našich 5 kolegů z našeho mentoringového programu, který vlastně je součástí, nebo respektive ta skupina, ve které momentálně právě vysíláme, tak ve skutečnosti je součástí mentoringového programu, který prostě skrze který pomáháme lidem rozjet něco svého a posunout se v životě jakoby kupředu. Takže já bych dneska poprosil, hnedka to vezmu třeba od Klárky, aby se každý jeden z vás malinko představil, řekl něco o sobě, možná nějakou krátkou historii a v podstatě od tohoto můžeme odstartovat a můžeme se vrhnout na nějaké první otázky. Tak hezký večer, já vás všechny moc vítám, zdravím. Dostala jsem teda první slovo. Takže jmenuji se Klára Matušová a tady s tou skupinkou mých kamarádů se vydávám už 2,5 roku. Jsem z toho fakt jako nadšená, protože společně tvoříme něco obrovského a myslím, že nás to všechny jako moc baví a naplňuje. A já jsem jako z Beskyt, takže tady hory kolem, mám ráda hory, jezdím na koni, hodně sportuju a miluji taky jazyky, třeba španělštinu. Takže to tak jako o mě. A přeji vám, abyste si to dneska užili a společně to nějak dáme dokupy a užijeme si to. Předávám slovo dál. Super, děkuji, Klárko. Tak já si s dovolením vezmu slovo. Hezký večer všem, jmenuji se Zdeněk Matějka a začnu zálibama. Mám rád přírodu, skauting, jezdil jsem na vodu. A jinak, co se týče práce, tak v současné době pracuji na projektu už asi 6. rokem přeprava seniorů, to znamená, že vozím seniory k doktorům a kam je potřeba. A zároveň bych vám rád řekl, někteří z vás už to víte, že teďka už asi 10 dní je to, co jsem spustil na svém facebookovém profilu a tady na skupině projekt Jednominutovka, kde se během 1 až 2 minut dozvíte vlastně to, jak mít kvalitnější život. Takže touto cestou bych vás rád pozval. A za mě všechno, předávám slovo dál. Děkuju, Zdeňku. Takže Marek třeba? Tak já teda taky zdravím všechny a moc mě těší, co teda nevidíme. Já jsem Marek Šváta. Prosím, mám jenom dotaz, že mi píše kamarád, že se nemůže připojit na to naše vysílání. Máte někdo s tím taky podobnou zkušenost? Já mu zkusím tady jenom poslat odkaz. Tak to je teda mezi řečí, omlouvám se. Takže páně, já teda, abych řekl něco o sobě, tak jako co se týče pracovního života, tak já pracuji jako obchodní zástupce. Původně jsem byl jako kurýr z povolání, ale samozřejmě díky vlivu i toho mentoringového programu, v jehož jsem součástí asi 2 roky, tak jsem jako velmi změnil život, změnil jsem mi dost myšlení, protože jsem si víc věřit a tudíž jsem jako změnil úplně povolání jako takový. Což si věřím, že jako velmi kratší. A omlouvám se teda za případný hluk, že já jsem v obchodním centru a pak ještě jdu řešit tady nějaké věci potom. Každopádně, co se týče jako zájmu mých, tak mě baví jako všechno. Já si užívám život jako tak obecně. Snažím se si užívat každou věc. Když bych řekl, která mě jako nejméně baví asi na životě, tak to je běhání. To mě moc jako, to mě nebralo ani, když už jsem ještě hrával fotbal. Takže jako nejsem moc sportovní typ, ale jinak jako si užívám života, snažím se rozdávat radost všude a Doufám, že se nám povede přivedl vám tady nějaký jako hodnotný informace dneska večer. Děkuji za slovo, předávám dál. Díky, Marku, díky moc. Tak Indra nebo Přemek? Tak Indra. Indra má nějaké technické problémy, takže Přemku poprosím. Jasně, já se toho zhostím, chtěl jsem dát prostor dámě, ale OK. A taky všechny zdravím, byť tě nevidím. Já nějakým způsobem funguji už několik let jako obchodník, podnikám, jsem zainteresovaný v několika projektech. Mojím primárním zdrojem příjmu v současné době je spolupráce s obchodní společností, která se zabývá vývojem právních informačních systémů. Zároveň funguji ve společnosti, která se zabývá zasíťováním coworkingových center. Když by někoho zajímalo, co to přesně znamená, tak možná spíš potom na osobní bázi, a rovněž podnikám v americké franšíze. Takhle asi v krátkosti u mě. Super, děkuji, Přemku. A Indra, jestli se podařilo odmutovat? Už jo, konečně se to chytlo. Omlouvám se za technický problém, prostě obrazovka odmítla přijímat signály. Takže já taky vítám všechny, kteří se připojili. Děkuji ostatním kolegům za představení. Pokusím se, aby to moje nebylo příliš dlouhý. Já teda s mentoringovou skupinou spolupracuju už poměrně hodně dlouho. Za tu dobu, co teda jsem její součástí, podařilo se mně vyhrabat se z dluhů, zabydlet se v podstatě úžasným způsobem. Vychovávám 3 děti, 3 už mám vychovaný, takže já jsem takový odborník přes děti tady. Snažím se trošku přes to zdraví, protože to mě hodně zajímá, a hodně teda pohyb, protože jsem zaměřená na pohyb. Takže asi tak za mě. Super, děkuji za představení. Takže poslední na řadě jsem já, jmenuji Robert Slovák a jsem vlastně spoluzakladatel té skupiny a zároveň mentor mentoringového programu jako takového. V každém případě moje nějaká zkušenost je dlouhodobá z hlediska v podstatě osobního rozvoje, coachingu, mentoringu, a to je to v podstatě, co dělám, a krom toho taky mimo jiné investuju, krom toho prostě podnikám na internetové franšíze a spoustu dalších aplikací a věcí, které v podstatě jako čím se zabývám. Takže dneska se pokusíme vám dát zkušenosti, nebo předat zkušenosti, které vlastně máme, a zkusíme se rovnou vrhnout na ty otázky, které jste nám zaslali, a nějakým způsobem si je rozebereme a zkusíme vám dát náš pohled, náš nějaký jako input na to, co v podstatě jakoby jste se nás ptali, takovým způsobem, aby vám to nějakým způsobem pomohlo. Takže půjdeme na první otázku, já tu první otázku přečtu a dám prostor někomu z mentorů, aby na ní třeba odpověděli. Jedna z prvních věcí, kterou jste se nás ptali, tak nevím, jestli to byl pán nebo dáma, asi spíš pán, který se ptá, jaké jsou způsoby získání finanční nezávislosti. A dále k tomu jako napsal, že ho napadají způsoby, že je možnost prostě investovat do akciových fondů, a nicméně, že ho trápí výnos, který tam je, a že ho taky trápí delší časový horizont. A dále k tomu poznamenává, že v podstatě jakoby, si myslí, že by k tomu mohla vést jako cesta skrze nějaké rozložené investice do několika fondů a mít pravidelné investice u víc fondů, ale zase, že potřebuje mít nějaké finanční prostředky. Takže taková zdlouhavá otázka, zdlouhavá na v podstatě jako jedno téma. A já bych v podstatě požádal někoho, kdo se toho třeba chce ujmout, aby na tuhle otázku odpověděl. Jestli máte k tomu nějaký jako vhled, nějaký input nebo nějakou zkušenost, budu za to rád a můžeme se do toho v podstatě pustit. Je někdo, kdo si chce vzít slovo? Já teda musím říct, zpracovávám těch několik otázek, které jsou podřazeny tou jednou celkovou, tak možná chvilku, než mi to mozek přelouská. Ale takovej první věm, který mám, tak když tam vlastně pán o paní, teďka nevím, jestli si říkal pán o paní, je to asi jedno. Asi pán napsal, že ho napadla investice do akciových fondů, ale na druhou stranu je tam další časový výnos, tak ono záleží, jak moc je člověk odvážnej s tím, kam si ty svoje peníze chce dát a samozřejmě, co z toho očekává. Pokud je pro někoho přijatelný čekat 20 let s nějakým výnosem, s nějakou strategií, protože těch strategií je mnoho, jsou fondy nějaký akcie, kovy, dneska hodně kryptoměny, takže asi bude hodně záležet o tom, jak moc ten člověk je odvážnej a samozřejmě, co všechno o tom má zjištěný, protože jako u každého podnikání, jako u každého investování, pokud nemáme někoho, komu plně důvěřujeme, tak bychom si měli prvně zjistit dostatek informací, než ty naše finance tam do toho daného třeba fondu pošleme. Jo, to asi za mě tak jako na úvod, to jsem přelouskal. Super, děkuji, Přemku. V každém případě, jak tu mám taky nějaký jako podnět, ve skutečnosti jakoby, možná bych začal úplně od začátku. Tam jde o to, že je potřeba si vytvořit nějaké aktivum. A to aktivum je v podstatě něco, co může být buď nějaká investice, nebo prostě i třeba podnikání, protože nemusí být čistě jenom to, že vytváříte pasivní příjem a vytváříte finanční nezávislost skrze to, že investujete. Ano, je to jedna z možností, a hodně lidí volí a dneska je to hodně populární a těch platform, které vlastně dneska na tom trhu se nabízejí, tak je, nebo nacházejí, je celá řada. A mají různorodé jakoby zhodnocení, od třeba nějakých 4, 5, 6% zhodnocení za rok, až někde třeba kolem 15, 20, 25%, možná třeba i někde více. Ale jde o to, že ano, samozřejmě vždycky potřebujete mít peníze do začátku, pak když je chcete jakoby investovat, protože prostě investování o tom je, musíte mít peníze do začátku. Na druhou stranu, pak když máte vytvořené aktivum, které vám dokáže generovat pasivní příjem a to podnikání, nebo respektive to aktivum je postaveno na podnikání, tak to není až tolik o penězích, nebo ne vždycky, ale je to spíš o investovaném čase, o investované úsilí, o investované práci. Jo, a tady tímhletím způsobem taky lze vytvořit jisté aktivum, které umí generovat pasivní příjem, který vám dá možnost finančně se v podstatě jakoby zabezpečit. Jo, takže těch možností je celá řada a záleží na tom, s čím pracujete, co jste ochoten udělat, co jste ochoten se naučit. Protože v každém případě vždycky tak jako tak se něco někde nějakým způsobem budete muset naučit. Někde něco budete muset zainvestovat. Někdy to budou peníze a někdy to bude čas, energie, úsilí a naučit se něco. Jo, takže záleží na to, co vy hledáte, co pro vás je jakoby přínosnější, co vás více přitahuje a s čím chcete pracovat. Pak když máte peníze, možná investujte. Pak když nemáte peníze, ale chcete mít pasivní příjem, vytvořené aktivum a finanční nezávislost, investujte svůj čas, energii, úsilí. Jo? V každém případě, v obou těch případech by bylo dobré mít nějakého mentora, mít někoho, kdo vám s tím pomůže, kdo vám na té cestě pomůže a ukáže kroky. Za mě asi tolik. Já, jestli k tomu můžu, mě, když jako vystane tato otázka, tak první mě napadne jméno Robert Kiyosaki, který teda v podstatě je, co si budeme povídat, už pojem, tak on vlastně propaguje, nebo hodně zmiňuje budování sítí. Že vlastně jestliže člověk má určitou síť lidí kolem sebe, tak vlastně může generovat příjem z té sítě. Samozřejmě jako poukazuje na to, že je potřeba zjistit si, jak dobrá je společnost, která dodává produkty, jaké produkty dodává, jaký má vzdělávací systém. Robert Kiyosaki hodně dává důraz na vzdělávací systém. Mm-hmm. Takže to je za mě. Super, děkuju, Hendro. Ještě někdo něco k tomu? Zdeňku, jestli chceš mluvit, máš vypnutý mikrofon. Pardon, omlouvám se, už je to v pořádku, doufám. Já bych jenom chtěl říct k tomu, co jste, Jindro a Roberte, říkali, že asi je v tom případě, že člověk nemá dostatek finančních prostředků k tomu, aby mohl být investorem, tak určitě to jde, ale je potřeba hodně investovat i do sebe. Je potřeba na sobě pracovat je potřeba, to říkala Jindra, mít to vzdělání nebo prostě napojit se do vzdělávacího systému, nebát se do toho investovat, protože nejlepší investice je sama do sebe a pracovat na sobě a na změně myšlení, protože my lidé máme přirozeně hodně strachu v sobě. Vlastně pro člověka je jednodušší být negativní než pozitivní. Takže to všechno je potřeba nějakým způsobem obrousit a pracovat na tom, protože prostě když chceme budovat nějaké podnikání, tak je potřeba, abychom měli i to myšlení nějak pořešené. Jo, tak jenom takhle jsem chtěl doplnit. Super, děkuji, Zdeňku. Tak má ještě někdo něco, nebo pokročíme dál trošičku? Mě ještě jako napadla myšlenka, samozřejmě se to hodně týká té finanční gramotnosti a toho, jak ten člověk přemýšlí o těch penězích, tak jako takový tip na skvělou knížku Nejbohatšímu v Babylonu, to třeba hodně doporučuji, tak můžete, kdo třeba začíná a nějakým způsobem neví, jak začít šetřit z toho, co má, z toho mála, co má, aby měl prostě hodně potom, tak je to dobrý tip na knihu, kde najdete vlastně návod. Takže od toho můžete začít a postupně se samozřejmě rozvíjet, jak to potřebuje. Ale Nejbohatší kniha, nebo teda Nejbohatší muž v Babyloně, ta kniha je fantastická. Já jsem ji četl snad ve svých 20 letech a bohužel jsem ji spoustu let neuplatnil. Jenom jsem si ji přečet a pak jsem se k ní vrátil po mnoha letech a začal jsem podle toho řídit své finance, protože tam jsou prostě jednoduché kroky, jako prostě začít odkládat 10% z toho příjmu, který vlastně člověk jakoby měsíčně získává a spoustu věcí se začalo měnit. Takže jenom jako tady tahle jednoduchá rada prostě aplikovat, začněte, jo? Protože můžete číst, poslouchat nahrávky a vidět spoustu takovýchhle jako přenosů nebo videí, ale v konečném důsledku vždycky rozhodne o kvalitě toho vašeho života a o tom, jak se vám bude dařit, kolik toho uděláte, jo? Kolik budete ochotní vlastně aplikovat z těch věcí, které se naučíte. Protože jezdí spousta lidí na různé semináře, ale vlastně roky nic moc nedělají. A kvalita jejich života není moc velká. No, nebo nezvětšuje se, nemění se. Takže vždycky ta aplikace má mnohem víc, dává víc. Roberte, já tady ještě takhle vlastně přemýšlím nad tím koncem toho, na co se vlastně ten pán ptal. A to bylo... A to je to, že je potřeba mít dostatečné finanční prostředky. A vy vlastně, Klárka tady zmínila skvělé knížku Nejbohatší muž v Babyloně, kde se učí vlastně principy, jak se k tomu bohatství dopídit. A je třeba si definovat, co znamená dostatek jako finančních prostředků. Protože já znám lidi, kteří v mých očích vydělají fantastické peníze, ale zbývají jim částky, které mají lidi, kteří vydělávají desetinu toho, co vydělávají oni. Jo, takže úplně nejde o to, kolik člověk teď vydělává, ale spíš kolik mu z toho zůstává, protože pokud já budu v situaci vydělávat 100 000 měsíčně a moje životní náklady budou 90 000 měsíčně, tak jako samozřejmě na té investice úplně nezbyde. Jo? Takže možná to bude o tom... ano. Takže možná to bude taky o tom, jaký má člověk základy té finanční gramotnosti a jaký má návyky, o to jde především, jaký máme vybudované návyky a na základě toho se potom dá stavit. Takže možná spíš si položit otázku, jestli ty moje návyky, které mám, jestli jsou v pořádku a jestli ty moje příjmy, které mám, tak jestli tam nejsou třeba náhodou nějaké výdaje, které by nemusely být nezbytně nutné. Super. Napadají ti nějaké třeba takové výdaje, které by třeba možná nebyly úplně nutné, Přemku? Hádce, typicky, já když jsem si vlastně dělal pořádek ve svých financích, tak mi s tím pomáhal můj mentor a ten mluvil často o dopaminu. Já jsem tehdy vůbec nevěděl, co to nějaký dopamin je, takže mi bylo vysvětleno, že lidi mají tendenci k dopaminovým nákupům. Nevím, jestli jste to někdy slyšeli někdo, no možná někdo z chatu, jestli někdo v chatu někdy slyšel, tak klidně zareagujte. Já jsem o tom do té doby vůbec jako nevěděl, co znamená dopaminové nákupy, ale bylo mi vysvětleno a víceméně dopamin je hormon, který se nám vyplavuje, když se chceme nějakým způsobem uspokojit, takže typicky u některých holek to může být shopování oblečení, botičky, kabelky, u kluků to můžou být třeba autosalony s autama a tak dále. A je to prostě pro nás nějaký pocit uspokojení. A všechny tyhle ty věci se nám převádějí do chvíle, kdy my si můžeme říct, aha, to je jenom kvůli dopaminu, tak to nepotřebuju. Jo, typicky v obchodě, proto na těch kasách jsou takový ty čokoládky za 15 korun, jo, různý ty malý jako drobnosti, kdy si člověk říká, no tak 15 korun. No ale ono to je třeba takhle 4×5× za měsíc, takže to vynásobím 4, je to 60. Když to 60 vynásobím 12 měsíci, no tak už je to nějakých 600–700. Jo, a teďka si člověk může stáhnout do svědomí, co všechno za ten měsíc si kupuju a vůbec to vlastně nepotřebuju. Jo. Takže možná nějakou... Super, děkuju, Přemku. V konečném důsledku vlastně ono to platí i o různých takových jakoby službách předplacených, jako já nevím, lidi mají prostě zaplacený Netflix, lidi mají zaplacený, já nevím, takové ty UPCčka a tady tyhle ty věci, které třeba hodně často sledují, anebo noviny, jo, které jako jim berou v podstatě strašně moc času. K té finanční nezávislosti je prakticky vlastně žádným způsobem neposunou, ale dávají za to prostě x desítek, x stovek korun jakoby měsíčně, které kdyby v podstatě jakoby vzali a začali třeba investovat, protože investovat se dá, začít třeba za jako hloupé 300 nebo od hloupých 300 korun jakoby měsíčně, tak začnou v průběhu prostě toho roku mít nějaký, jako ne velký, ale prostě aspoň minimální nějaký kapitál, minimálně se jako můžou naučit, jak vlastně ty investice v podstatě jakoby fungujou. A mají možnost začít tvořit nějaký dodatečný příjem vedle toho svého jako zaměstnání. Jo, to znamená, tady i v konečném důsledku vidíme, že vlastně bohatství, finanční nezávislost, jakkoliv to v podstatě jako nazveme, tak je hodně o tom, jak člověk myslí, protože většina populace je prostě naprogramovaná na to, že konzumují věci, pořád něco nakupují, pořád jim prostě peníze protékají mezi prstama, místo toho, aby jakoby se k tomu postavili jiným způsobem a ty peníze, které mají, začaly s nimi jakoby mnohem lépe hospodařit a začaly je třeba právě investovat do nějakých aktiv, které jim pomůžou vytvořit dodatečný příjem. Příjem, který možná zpočátku nebude velký, ale prostě zaplatí jim postupně třeba, nevím, dovolenou navíc, nebo prostě nějaký jako dárek, nebo prostě nějaký wellness, nebo něco, ale hlavně tam bude ta jejich jakoby zkušenost a zároveň začnou tvořit příjem, který jim umožní v nějaké dohledné době třeba opustit to zaměstnání, anebo zkrátit na půl úvazku to zaměstnání. Jo, a je to vlastně jenom o tom myšlení, to není jako o ničem jako velkém, nepotřebujete být jako raketový vědec a nepotřebujete mít jako miliardu zkušeností, prostě jenom začněte s málem, začněte prostě postupnými kroky, případně si najděte nějakého mentora, který vám s těma věcma může pomoct a začněte. Jako finanční nezávislost je reálná věc, k tomu se můžete dostat. Jenom tomu musíte uvěřit a musíte se rozhodnout, že je to pro vás. Já bych jenom, Roberte, tě doplnil, pokud je tady někdo, kdo právě v té fázi, že by potřeboval mentora, nebo koho chytlo u srdce to, co jsi teďka říkal o tom mentorovi, tak určitě se obraťte na člověka, který vás přivedl do této skupiny a třeba se nějak domluvíte, uvidíte. Super, děkuju. Tak, pojďme teda na druhou otázku. Na jedné otázce jsme vyplýtvali 23 minut, to je docela vtipné, takže to určitě nestihneme, ale to nevadí. V každém případě druhá otázka zní, je možné získat finanční nezávislost i přesto, že nebudu vůbec investovat? To znamená třeba investovat do nemovitostí nebo do cenných papírů, jako aby ten člověk nemusel. Napadá mě, že kdybych teoreticky uvedl na trh produkt, službu či počítačový program a uživatelé by chtěli tyto produkty finančně ocenit, tak vlastně tito uživatelé, klienti jsou mým generátorem příjmu a mám z těch produktů stálý příjem. Je to tak? Přesně tak, v podstatě to je to, o čem jsme už se tady jakoby bavili xkrát, nebo ne xkrát, to dneska zmínili. No, že v podstatě ten pasivní příjem lze mít nejenom z investic, ale právě z podnikání a když člověk prostě má nějakou vizi, má nějaký sen, má nějakou představu o nějaké službě či o nějakém produktu, tak si myslím, že má i schopnosti k tomu, aby ten produkt nebo službu jakoby zrealizoval. A ne vždycky je na to potřeba velký jakoby kapitál. Spíš si myslím, že je na to potřeba čas, energie, úsilí a mít mentora. Mít někoho, kdo vám s tím v podstatě pomůže. Takže ano, není to nezbytně nutné jenom přes investice, ale já věřím to, že by bylo dobré jako ty dva přístupy, to znamená investovat a podnikat, že je dobré je spojit. Jo, že z toho člověk dostane největší benefit. Tak, jestli můžu někoho z kolegů požádat třeba o nějaký vlastní pohled. Tak jestli bych se mohl já dát přidatky do diskuze, protože mě vlastně mě nedostalo. Což samozřejmě nevadí, bylo řečeno všechno, co jsem chtěl říct i já. Nebo já s tebou souhlasím, Roberte, s tím, že jakoby, když se budu vnímat, jaký jsou mé plány do budoucna, tak já bych samozřejmě chtěl jakoby, investovat do nějakých nemovitostí, do cenných papírů, ale jako, myslím si, že to je věc, kterou jsem reálně schopný, jako, že na to je potřeba nějaký větší kapitál. Minimálně u těch nemovitostí jako takových, že to pracovat s nějakou oborou, tak trošku vím, jak se to pohybuje. A určitě to může být jako dlouhodobý cíl do budoucna, podle mě jako super nápad. Ale jakoby, já bych spíš taky jako doporučil, že mi tomu teda, jestli je možnost rozjet si nějaký to své podnikání, protože si nějaký ten ideálně opakovající se zdroj příjmu jakoby, z toho podnikání. A potom samozřejmě, když člověk bude mít peníze navíc, jak jste tady mluvili o té jako zprávě financí, když bude mít člověk potom peníze navíc, tak samozřejmě s těma penězma může dělat cokoliv a může prostě jít a vyzkoušet si to investování jako tradiční. Každopádně tak bych doporučil, ať už budete věnovat podnikání v nějakém konkrétním oboru nebo investici do nemovitostí, tak určitě najít někoho, kdo se tím jako zabývá a kdo je v tom úspěšný. A ideálně od něj jako čerpat. Takže když vám povede s někým takovým jako spolupracovat, tak si myslím, že můžete získat velmi jako hodnotné informace, které vám v tom začátku minimálně vám ušetří spoustu peněz, můžete se vyvarovat spoustu chyb. A samozřejmě potom ty výsledky, když vás bude určitě někdo, kdo ty výsledky má, tak můžou být samozřejmě i na vaší straně jakoby mnohonásobně lepší, než na to jít jako na vlastní triko, jestli rozumíme. Takže možná trošku jsem opakoval, co bylo řečeno, ale mě jsem chtěl taky trošku přihodit do diskuze. Super. Děkuji za ten pohled. V každém případě tam máš hrozně moc hluku, takže ono to nejde moc dobře slyšet. Jo? OK. Tak, ještě někdo k tomu má něco? Tak, super. Já myslím, že jsme to v podstatě probrali v té první otázce, že je možnost to tím podnikáním a tím síťováním. Jo. Tak, pak je tady třetí otázka, která jako zní následovně. Pokud nemám dostatek finančních prostředků a chtěl bych dosáhnout finanční nezávislosti, tak je cesta si nechat generovat pravidelný příjem ze zaměstnání. Do toho si pravidelně odkládat peníze někam, kde se mi budou zhodnocovat a s nejmenším možným rizikem a časem si takto vybudovat kapitál, ze kterého pak budu moci začít podnikání. Popřípadě, jaké jsou další cesty, pokud by člověk byl zaměstnaný s malým kapitálem, kdyby žil od výplaty k výplatě. Aha, OK. Samozřejmě jako, nebo chcete se toho někdo ujmout, nebo mám já začít? Takhle, já bych jenom řekl, že už jsme to tady docela dost probrali, ale že určitě je klíč v tom začít těmi 10%, jak jsi o tom mluvil. Možná třeba, jestli bys to ještě rozvedl, to jak chceš, ale určitě za mě v tom je základ. Jasně. Jako v každém případě byste měli začít odkládat peníze. Jo, 10% z toho, co prostě vyděláte každý měsíc, co vám přistane na účtu, tak byste měli si odložit. A začít s tím pracovat tak, že prostě to jsou peníze, které jsou určené na vaše investice. Jestli to jsou investice v rámci toho, že budete investovat do nějakých investičních finančních nástrojů, je to varianta, anebo to může být právě nebo prostě kupka peněz, hromádka peněz, kterou prostě investujete do rozjezdu svého nějakého jako podnikání, nápadu a v konečném důsledku skrze mentoringový program máte možnost v podstatě se dostat i třeba jakoby k podnikatelskému projektu, který vám pomůže rozjet podnikání v řádech prostě pár tisíci korun. Jo, takže prostě pokud řešíte nějaké nízkonákladové podnikání a chtěl byste mít k dispozici mentora, který vám pomůže krok za krokem dosáhnout vašich nějakých snů, cílů, věcí, které prostě chcete, tak tady ta možnost existuje. Jen prostě musíte o tom dát vědět, jen musíte zvednout ruku, Jen prostě potřebujete se k někomu natáhnout, třeba někomu, kdo vás buď do té skupiny pozval, nebo třeba někoho tady na tom videu jako takové a prostě zeptat se. Jo, to je to celé. A pak samozřejmě to, co je potřeba, tak je potřeba, abyste měli dostatečně velkou touhu a ochotu učit se, makat na sobě. Protože, podívejte, jako ten mentoring, který my poskytujeme, tak je zdarma. Ale my si zase na druhou stranu vybíráme lidi, do kterých jako investujeme. Protože nás to stojí čas, nás to stojí energii, nás to stojí úsilí. My jsme dali roky do toho, že jsme sami na sobě museli zamakat, že jsme se potřebovali nějaké věci jakoby naučit. Jsme ochotní ty věci předávat. Jsme tomu otevření, protože my milujeme podnikání. Protože my milujeme pomáhat druhým lidem. My milujeme svobodu. My milujeme finanční nezávislost. My milujeme pomáhat k tomuhle druhým lidem. Máme nějaké hodnoty, máme nějaké principy, máme nějaké věci, které jsou pro nás důležité. Ale pak, když ty věci jako splníte a budete s nima v souladu, budete s nima rezonovat, tak není žádný důvod, proč byste nemohli získat mentora a proč byste nemohli rozjet třeba podnikání, které je nízkonákladové, se kterým můžete začít vedle svého zaměstnání v průběhu prostě 3, 5, 8 hodin týdně, a které vám dá nějaký dodatečný příjem k tomu, abyste buď se měli lépe a mohli ten příjem využít pro nějaké radovánky nebo cokoliv, anebo prostě ten příjem investovali ještě do nějakých finančních instrumentů a začali generovat další a další příjem. V konečném důsledku je začátek nového roku 2022. Jestliže jsme na začátku, tak v průběhu 12 měsíců následujících do konce roku můžete mít vytvořený jeden příjem třeba z podnikání a další 2, 3, 4, 5 příjmů z investování. Je to jenom o tom, že se rozhodnete, že někoho najdete, že někoho zatáháte za rukáv a řeknete, hele, já bych s tím chtěl pomoct. Co pro to potřebuji udělat? A ta možnost tady existuje. Jo, takže nevím, jestli jsem odpověděl na všechno, co jsem byl dotázán, ale za mě asi takto. Pokud k tomu máte něco dalšího, tak budu rád za to. Já bych k tomu chtěla ještě jednu věc, protože jako odkládat si 10% příjmu je hodně důležitý, hodně jako zajímavý nápad, ale jde spoustu peněz ušetřit tím, že si člověk projde skladbu svých výdajů. Výdaje, které jsou opravdu nezbytné, jako třeba na to bydlení, že jo, na jídlo za ten měsíc, ale prostě pak jsou náklady, které jsou třeba potřebné, ale jsou náklady, které je možné v tom měsíci vynechat. Jo, jako řeknu, když se mě rozsypou boty, je jasný, že si musím koupit boty, ale nemusím si kupovat 2, 3 boty za měsíc. Jo, takže prostě jde o to projít si skladbu toho, co za ten měsíc vydávám, sledovat si měsíc, 2, zapisovat, za co všechno vydávám a případně kde to nakupuju. Jako nemyslím tím jako obíhat všechny obchody, kde mají jakou akci, ale prostě dávat si pozor na to, kde vydávám ty peníze, protože na tom se dá hodně ušetřit a pak má člověk i víc peněz do toho investování. Jindro, já ti děkuju za tenhle vhled, protože ty vlastně jedna z mála z nás máš moc jako co do toho říct, protože ty vlastně máš celkem dohromady 6 dětí a pokud vím, tak většinu z nich si vychovala jako samoživitelka. Takže jestli třeba chceš na to téma ještě třeba něco jakoby prohodit, protože si myslím, že třeba i ve skupině je spousta lidí, spousta žen, teda řekněme si na rovinu, které jsou možná samoživitelky a taky vychovají nějaké děti, ne možná zrovna 6, ale myslím si, že to může být jako zajímavá zkušenost. Takže jestli se chceš na to téma nějak jako třeba vyprávět nebo říct? Takhle, já si myslím, že to je v každé rodině tak specifická jako záležitost, že to je spíš prostě pro to jednání mentora přes finance, když to tak řeknu, s člověkem, který zrovna ty finance řeší. Jo, protože něco jiného je, když v podstatě ženská i má potíže s tím dostat z toho otce prostě nějaký to výživný a jiná je situace, kde prostě tahle strana příjmů je v pořádku. Jo? Je něco jiného, když bydlí člověk u rodičů, něco jiného, když bydlí v nájmu. Takže myslím si, tohle je hodně specifický. Aha. Ale v každém případě asi jsi jako důkazem toho, že to nějak lze udělat. Určitě. Je tak? Když člověk chce, tak to jde. Kde je vůle, tam když ví, kde hledat informace, nebo nebojí se na někoho se obrátit a říct, prosím tě, pomoz mi s tím. Hmm. Jo, to je fakt. Je spousta lidí, kteří mají strach se zeptat, mají strach si nechat požádat o pomoc. Zvláštní. Já říkám, že mám ráda lidi, kteří umí se zeptat. Hmm. Co v nás to je, že se někdy jako bojíme se zeptat, že je nějaké možná ego, možná... No, může to být právě z výchovy, z původní rodiny, že když jsme se ptali rodičů, byli jsme odbýváni nebo prostě neměli na nás čas a tudíž se bojíme prostě, že bychom někoho obtěžovali tím, že se zeptáme. Hmm. To většinou vzniká tady. Hmm. Kolik lidí je zbytečně dlouho na tom stejném místě, že? Místo toho, aby jako požádali někoho o pomoc. No, protože si myslím, bohužel to kolikrát předáváme dál svým dětem, že neuděláme si na ně častý 100% pozornosti ve chvíli, kdy se ptají, protože vlastně to, když jim věnujeme tu 100% pozornost v tu chvíli, tak nám ušetří spoustu času do budoucna. Je to tak, no. Jo, takže možná message pro vás, prostě nebojte se zeptat. Nebojte si říct o pomoc, protože je spousta lidí, kteří jsou ochotní pomoct, ale to, co hledají, tak hledají jako dobrého studenta. Protože jako investovat do někoho jenom čas, energii, úsilí bez toho, aby se to vrátilo mimo jiné, nebo alespoň tak, že ten student prospívá, že se někam posunuje, tak to tomu mentorovi dá minimálně jako radost, má z toho skvělý pocit. Má pocit, že mění svět. Byť je to jenom přes jednoho jako člověka. Jo, ale jako dlouhodobě nemůže fungovat vztah, který je jakoby nevyvážený, který není win-win. Jo, to znamená, když do vás mentor jakoby něco vkládá a prostě to jako nenese žádné ovoce, nepadne to na úrodnou půdu a vy s tím nic neuděláte, tak vlastně jako projevujete určitý disrespekt k tomu mentorovi a on to možná udělá jednou, dvakrát, třikrát, ale pak se na to vykašle. Jo, takže máte možnost mít něco, co je velmi cenné, co nemá většina lidí, mít mentora, ale potřebujete být taky jako dobrým studentem. Studentem, který je nachystaný. Studentem, který je ochoten se učit, rozvíjet se, vzdělávat se, posunovat se, měnit se. Pak ho získáte a pak ho prostě ten mentor bude dlouhodobě vám pomáhat. Já bych tady jenom ještě, jestli můžu v rychlosti doplnil, v podstatě zpět jsme se dostali k tomu, jak důležité je mít v pořádku myšlení, protože my máme v hlavě spoustu programů z našeho dětství, od našich rodičů, který nejsou úplně správný, protože jim to předali, že jo, jejich rodiče. A je potřeba, abychom si uvědomili, zvláště rodiče dětí, že v podstatě my ty programy předáváme dál našim dětem, takže je vlastně naší odpovědností a zodpovědností to naše myšlení změnit, abychom pozitivně ovlivnili život našich dětí a celkově lidí kolem nás. Super, děkuju. Já se ještě vyjádřím k té druhé části té otázky. Tady ta otázka zněla, jako kdyby... co udělat, když je člověk zaměstnaný, má malý kapitál nebo žádný kapitál a přitom žije od výplaty k výplatě a vlastně nemá peníze na to, aby teda jako začal něco, že tam nemá žádný jako rozdíl mezi těmi svými příjmy a mezi těmi svými výdaji. Má někdo na to nějaký jako návod, nějakou zkušenost, něco, co by poradil v takovém případě? Roberto, já teďka přemýšlím celou dobu jako nad tu otázku jako takovou a ty jsi teďka zmínil tu druhou část. A mně napadá jeden příklad, kde občas lidi nejsou upřímní sami k sobě, protože se toho bojejí. Říct si, že možná někde vydělávám míň, měl bych vydělávat víc, proč to tak je, protože ten pán se tam ta na to, jestli když si bude odcházet zaměstnání do nějakých fondů, kde nebude riziko, tak jestli může rozjet podnikání. A tady já bych možná doporučil si definovat, kolik vydělávám peněz v tuhletu chvíli. V čem chci podnikat? Je podnikání, kde mi stačí pár desítek tisíc. Je podnikání, kde mi stačí pár stovek tisíc. A jsou podnikání, kde potřebuji několik stovek milionů. Třeba i v dolarech. Takže na základě toho si potom je schopen říct, kolik vlastně si potřebuje odkládat, aby na to nespotřeboval třeba 4-5 let lidského života. A pokud ta částka nesedí, tak zbývá jedna věc. Co můžu udělat pro to, abych si zvedl svoji tržní hodnotu, pokud jsem zaměstnaný, tak co mám udělat pro to, aby moje tržní hodnota vzrostla? Jinými slovy, pokud teďka v zaměstnání vydělávám 20-30 tisíc čistého a můžu si odkládat 5 tisíc měsíčně, tak za rok mám 60. Dejme tomu, že tam bude nějaké zhodnocení, OK, pokud potřebuju 20 milionů, a to nebudu počítat, tak si troufnu říct, že to bude celkem trvat dlouho, než na to dosáhnu. A to se teďka tady nebavím o inflaci. Takže pokud je pán v takovým odličnej, nemusí to být pán, může to být kdokoliv jiný na tom streamu. Pokud jste v situaci, kdy nevyděláváte dostatek peněz, tak se začínejte ohlížet po tom, jak zvýšit svoji hodnotu. A většinou tyhle ty věci vás moc nestojí, protože to je, jak už tady bylo několikrát zmíněno, práce sama o sobě. Já jsem toho živoucím důkazem, je to tak 4 dny nazpátek, taková celkem zajímavá náhoda. Díval jsem se do svého e-mailu do roku 2000 asi. A narazil jsem tam na můj výplatní pásku. A bylo nějakých, můžu to asi říct, nějakých 14 600. Jo. 14 600 korun. Tak jako jsem si říkal, díky tomu, že jsem se dostal k člověku, který byl ochoten se mi věnovat a přivedl mě do prostředí lidí, od kterých já jsem se mohl učit, tak díky tomu já dneska jsem úplně někde jinde, i finančně, a můžu si odložit trošku víc, než kdybych prostě měl těch 14 tisíc, který jsem měl před těma x lety. Jo, takže super. Pokud to nevychází, musíte zvednout svou finanční hodnotu na trhu. To je skvělé, skvělé. Takže osobní rozvoj, osobní hodnota. Klárko, chceš tomu ještě zadat? Jo, bych chtěla navázat, protože jako řekl jste úplně superně, Přemku. Je to fakt, člověk, když prostě něco chce, tak jako hledá. A já jsem jenom chtěla navázat, že to slovo podnikání spousta lidí strašně jako bojí. Ono to zní jako třeba strašně, jakože tam jsou třeba spousta, je tam spousta rizik a je to takové jako nedosažitelné, ale přitom podnikat se dá i v různých věcech, kde ten člověk může a vlastně ty své výdaje přeměnit v příjmy. A je akorát potřeba prostě začít se dívat okolo a začít hledat ty příležitosti. Jo, takže člověk by určitě se měl přestat bát toho slova podnikání podnikat. Není to vždy něco, kde se zadlužíte do konce života, ale kde prostě malými postupnými kroky to jde takhle si navýšit prostě tu svoji vlastně hodnotu a mít něco prostě bokem postupně. Takže to ještě za mě. Super. Děkuju, Klárko. Já ještě dodám k tomu tu zkušenost z hlediska toho, když žijete od výplaty k výplatě. Pokud máte, většinou se to děje jako lidem, kteří vydělávají hrozně málo. Jo? Třeba je na nich uvalena nějaká, že mají dluhy a jak se mu teďka řekne, jestli jenom vzpomenout. Insolvence, jo. Insolvenci. Mají nějakou insolvenci, to znamená v podstatě jakoby třeba vydělávají 20, ale ve skutečnosti jim, tuším, stát nechává 11 000, jestli to správně vím, možná, že ne, možná neúplně přesně, ale prostě tak nějak to je. A zbytek jim prostě stát sebere, jo, protože to nevidí, takže mají vlastně, bez ohledu na to, kolik jakoby vydělají, tak vlastně ve skutečnosti vždycky jim zůstane těch 11 000, což je hrozné, jako to je prostě šílenství. Tuším, že od letošního roku to by měli jakoby zvedat aspoň na 13 000, což není žádná hitparáda, ale prostě je to tady tahle ta situace. Co s tím udělat? Víte co, budete muset trošičku možná začít věřit vesmíru a budete to muset udělat bez ohledu na to, jak logicky to nevypadá. Co mám na mysli? Pokud vám zůstává těch 11 000 měsíčně, tak přesto vezměte 10% a dejte pryč, nebo dejte je stranou, dříve než budete platit cokoliv jako dalšího. Jo, to znamená, z těch 11 000 je to 11 100, takže vám zbyde vlastně 9 900. A zkuste poplatit to, co se dá, pokud zjistíte, že vám nějak se jako nevybývá nebo něco takového, tak možná najděte nějakou jako brigádu, ale zpravidla, když tohle to uděláte, tak dáte najevo vesmíru, že v něj věříte. A stane se něco, že v podstatě vám odněkud nečekaně, z nějakého nečekaného zdroje přijdou peníze, aby se to dorovnalo. Je to zvláštní, zkuste mi třeba i nevěřit, je to v pohodě, hele, vyzkoušejte to. Nic se vám nestane, protože těch 1100 korun to není to, že je vyhodíte z okna, ale dáte si je na nějaký spořící účet nebo někde bokem, nebo do nějaké obálky. Zkuste to. Uvidíte, co se stane. Jo, protože zkušenost je taková, že vždycky se to nějakým způsobem udělá. I když to vypadá dost nereálně, vypadá to nelogicky, matematicky to nevychází, zkuste to. A budete mít zkušenost, že se to dá nějakým způsobem jako udělat. Ač třeba teďka v tuto chvíli nevíte, jak. Jo, což v konečném důsledku vždycky bohatství, tvoření bohatství nikdy není o tom úplně, že víte kompletně vždycky jak. Ne, vždycky to nevíte. Jo, víte proč, víte, co chcete udělat a to jak přijde třeba cestou nebo prostě nějakou zkušeností. Ne vždycky to víte jako do detailu. Možná máte nějakou představu, ale nevíte to vždycky dopodrobna. Jo, takže za mě asi tolik. Možná jenom taková krátká vsuvka, protože párkrát už tady bylo zmíněno o nich 10%. A pokud lidé, kteří se na tady ten stream dívají, jsou v situaci, kdy si právě chtějí budovat ty správné návyky a ty základy, tak jeden z principů toho bohatství je dělat věci dřív, než budou potřeba a nenechávat věci na poslední chvíli. A takhle to je i s těma investicema. To znamená, a já mluvím z vlastní zkušenosti, protože já jsem to tak měl, kdy mě přišla výplata a řekl jsem si, no tak když mi na konci měsíce zbyde, tak si odložím. A světe div se, a mě tam nikdy nezbylo. Jak je to možný? Takže jo, takže ve chvíli, kdy já jsem se vlastně napojil na mentoringový program a začal jsem se učit intenzivně ty správné návyky, tak mi bylo řečeno, že to mám udělat hned. To znamená, hned jak mi přijde výplata, tak hned zaplatím sám sobě. To znamená peníze, kterými odcházejí na investice, o nich 10%. Jo? Protože jednak to udělám hned, to znamená, že už na ty peníze nemůžu si za to koupit něco, co mi vyhne můj dopamín nahoru. Ale zároveň to ve mně tvoří základ toho, řekněme, toho dostatku, toho bohatství, že můžu. Jo, nenechávám super. To na poslední chvíli, dělám to hned. Jo. Skvěle, díky moc Přemku za to, to je super. To je vlastně takové to je ten princip toho sázení a sklízení. Tak, sázet správné věci, správné návyky, dělat správné věci, sázet. Dříve, než budete moct sklízet, tak budete muset začít sázet. Sázejte co nejvíce, co budete moct. To je silný princip. Nefunguje instantně, není to mikrovlnka, není to instantní polévka, ale funguje. Já bych ještě doplnil, Roberte, jak jsi říkal mluvil o té insolvenci, že v podstatě nějakých třeba 9 000 jde pryč, tak ta insolvence bývá zpravidla na 5 let, což není až tak dlouhá doba. Jo, takže pokud my během té doby získáme tuhle odkládací mentalitu, tak po těch 5 letech, to, co nám vlastně najednou, nebo to, co najednou budeme mít navíc, tak můžeme investovat. Jo, není to tak, že najednou máme o 9 000 navíc, který můžeme s prominutím prožrat, ale prostě můžeme to investovat, když se na to navykneme během té doby. To je přesné. Takže 5 let si na to zvykáš a pak můžeš do konce života, nebo 10 let třeba 9 000 měsíčně odkládat a dávat na investice. Nemusíš 9 000, kdyby to byly 3, 4, 5, jo, ale pořád ti oproti původnímu stavu 4 000 třeba zbydou, nebo tak, jako jo. A co by se stalo za rok, tyjo? To je masakr. S tím se dá fakt jako hodně věcí udělat. Ale pořád je to o tom vašem zvyku. Ano, je to v podstatě... Bohatství je o mentalitě, je o tom, jak myslíte, o tom, jaké máte návyky. Jo, to není nějak jako, že byste museli mít raketový věci, ale většina lidí je strašně nedisciplinovaná. Jo, oni se natchnou večer, něco začnou dělat, 3 dny jim to vydrží a pak přestanou. Protože nevidí výsledky. A to nefunguje. To můžete dělat cokoliv. Učit se jazyk, hrát na kytaru, cokoliv. Takhle ničeho nedosáhnete. Ale dlouhodobé, konzistentní úsilí. Každý den jeden malý krůček. Je mnohem víc, než udělat 1000 kroků v průběhu jednoho dne a pak 99 dní nic nedělat. No, takže pěstujte návyky. Správně. Já jestli můžu, Robert, jsi zmínil tu představivost. Tohle je podle mě strašně důležité. Někde jsem teďka slyšela, že prostě představivost je okno, nevím, jestli do vesmíru nebo prostě k příležitostem, ale přesně, jako já mám takovou zkušenost, že jak jsem byla na vysoké škole, tak teda studovala jsem španělštinu, všichni jezdili, cestovali všude možně. A já jsem furt na to neměla finance a prostě jsem měla v hlavě jako sen, že chci jako do Mexika. Prostě jsem si to představovala, že tam jsem a mluvila jsem o tom, kde co navštívím a tak dále. Ale neměla jsem ani korunu. A já jsem si to prostě tak v té představosti přivolala, že mě za týden přišla nabídka tlumočení v jedné firmě, kde jsem tlumočila vlastně zrovna Mexičany ve španělštině měsíc. Já jsem si za ten měsíc vydělala 60 000 korun a v dalším měsíc jsem jela do Mexika. Jo. Takže někdy to je jako mocná věc, ta mysl, ta představivost. Jo. Takže chci vám říct, že opravdu s tím pracujte a soustřeďte se na to, na co myslíte. Samozřejmě, když budete myslet na dluhy a na to, že nemáte peníze, tak je nebudete mít. Naopak tu mysl přetvořte a myslete na to, že prostě máte hojnost, máte dostatek, máte bohatství. Myslíte na to, co chcete, ne na to, co nechcete. Jo, takže to za mě je jenom takový... Nebo co nemáte, že jo? To už se bavíme v podstatě o zákonu přitažlivosti, o tady těch věcech v podstatě. To je super. Děkuju, Klárko. Paráda. Mohl bych ještě já rychle vstupku, jestli můžu. Povídej, Marko. Já se budu snažit na hlas. Třeba já se teda mluvám, na příště budu jinde, ale já jsem ještě v práci, kde jsem to prostě jinak nevymyslel, že mám se ten hluk pozadí. Takže pár mi ty napadá věta jedna od Extra Jägra, co se týče toho zaměstnání, pokud prostě ten příjem z toho zaměstnání není úplně ideální, tak buď prostě najít způsob, jak v tom zaměstnání vydělávat víc, anebo prostě najít si práci jinde a změnit úplně obor. Pokud v tom prostě oboru, ve kterém děláte momentálně, není možnost si šáhnout na vyšší příjmy, tak zkusit jiný obor, kde se dá šáhnout si na vyšší příjmy, anebo samozřejmě najít teda jakoby další způsob, něco navíc, třeba jako podnikání, něco tady zmiňovali hodněkrát, kde se ty příjmy dají získat. Takže jak jsi říkali ty, Roberte, ono pokud to pro vás bude jako dostatečně důležitý tady to, prostě to zlepšení těch financí budete chtít jako dostatečně hodně, tak ten způsob vždycky přijde. Jo, buď se najde nějaká příležitost, tak ty příjmy navýšit, nebo přijde povýšení v práci, nebo přijde jiná práce, kde bude dělat víc peněz člověk, nebo přijde právě třeba možnost budovat podnikání, kde se dají navýšit ty příjmy. Jo, těch způsobů je vždycky hodně. A pokud jakoby to budeme hledat a věřit, že to je možné, tak si myslím, že jsme schopni úplně čehokoliv a samozřejmě potom i vyřešit tady tu věc jako takovou. Super, děkuju. Tak blíží se nám půl, ale... Já bych ráda na Marka navázala. A OK, tak ještě Hindra, dobře, pojďme na to. Jenom jsem chtěla říct, že co se týká těch matek samoživitelek, tak ty většinou prostě berou práci takovou, aby... mohli vlastně přitom obstarat rodinu, což znamená, že nemají takovou možnost prostě výběru přeběhnout někde do jiného oboru nebo do jiné práce. Takže tam vidím prostě jako řešení to prostě 2-3 hodiny vytvářet to podnikání nějakým tím způsobem, o kterých už jsme se tady bavili, že teda buď to budování sítí, nebo prostě těch dalších způsobů. Ale prostě, že k tomu příjmu ze zaměstnání prostě budovat si podnikání postupně. OK, fajn. A myslím si, že poslední otázka dnešního večera. Jakou částku musím mít na účtě, nebo jakou hodnotu musím mít můj všechen majetek, abych dosáhl finanční nezávislosti a nemusel tak už moc pracovat a soustředit se a mohl jsem se soustředit více na vzdělání, koníčky, rodinu a podobně. Tak, je někdo, kdo se toho chce chopit? Tohle je asi taková dost jako individuální otázka. Každopádně přiznám se, že nejsem jako schopen říct konkrétní částku, asi takhle z hlavy, ale určitě bych doporučil, jakoby, asi jasno samozřejmě teda v tom, kolik financí je pro vás jako zásadní, kolik potřebujete na měsíc jako na přežití. A kolik jako let vám zbývá teda produktivního života, dejme tomu. A podle toho bychom možná teoreticky mohli nějakou částku jako odhadovat. Jo, super. Marku, díky za to. Vlastně tě je špatně slyšet, takže to vypni, děkuju. Přesně tak, já to možná trošku zopakuju, nevím, jestli to bylo dobře slyšet, ale taky bych se odrazil od toho, co jsou vaše měsíční náklady. A pak, když prostě ty náklady jste schopni jakoby držet, to znamená, nebudou se nějak radikálně jakoby zvyšovat, možná připočítat třeba k tomu inflaci, která jakoby je, protože ta samozřejmě prostě požírá jednak naše peníze, ale prostě zvyšuje i ty naše náklady, tak to samozřejmě bude, od té částky se dá jakoby odrazit. A teďka, jakoby, já si nejsem jistý, jestli je to o nějaké velké hromadě peněz. Jo, protože prostě, jak chcete naspořit, já nevím, pokud máte třeba 30 let, nebo 30 let třeba do důchodu a pak víte, že budete dalších 30 let žít, nebo máte nějaký jako předpoklad. Jo, takže máte 60 let k nějaké potenciální smrti, krát 12 měsíců, krát třeba, jestliže jsou vaše měsíční náklady, já nevím, 25 000, 30 000, tak to je obrovská částka. Nevím, kolik to je, teď to nemám spočítané. Ale možná bych jako přemýšlel spíš o tom, jak si vytvořit ten pasivní příjem, který bude pokrývat třeba zpočátku jenom nějakou část toho těch vašich nákladů. Jo, třeba to bude jenom pro počátku 5 000. Jo, z těch vašich 25, které máte náklady, tak prostě 5 000 najednou přijde z nějakého jiného zdroje. Pak to bude třeba 7 000, pak 10 000, pak 12 000, pak třeba 15, pak třeba 20. Jo, a postupně se dostanete k tomu, že budete schopen zabezpečit ty své náklady, které máte, pasivním příjmem, který vám teče z aktiv, z nějakého aktiva. Ať už to aktivum budete skrze podnikání, anebo to aktivum budujete skrze investování. Jo, ale v tom podnikání je to hodně o vašem čase, takže tam začnete investovat svůj čas, energii, úsilí. No a v těch investicích zase tam funguje něco, čemu se říká jako složený úrok. Takže prostě potřebujete začít teď hned, neodkládat to, začít s něčím, co máte, i s pár hloupýma stovkama, ale ty něco vygenerujou, budete nějakým způsobem ziskový a ten zisk znovu reinvestujete. A reinvestujete a reinvestujete zisk a pořád jakoby tak dokola. Vlastně nemusíte tu kompletní částku nastřádat skrze práci, skrze zaměstnání nebo skrze to, že si odkládáte těch 10%, ale můžete to prostě postupně reinvestovat. Jo? To říkal Einstein, prostě 8. divem světa je složený úrok. To je něco, co většina lidí nechápe. Co většinou nechápe nikdo, než začne investovat a než s tím začne nějakým způsobem pracovat, než začne reinvestovat své zisky. Jo, takže bych se nezaměřoval na nějakou jako velkou částku, kolik vlastně potřebuji pro tu svoji finanční nezávislost. Spíš bych se zaměřil na to, OK, mám takové náklady, počítám s tím, že prostě nějakým způsobem třeba porostou, ale budu se držet nějaké mezi, prostě budu si snažit udržet tu stejnou úroveň a můj cíl je udržet třeba dalších 5-7 let. A pak je potřeba být disciplinovaný, je potřeba makat. A když těch 5-7 let budete makat, spousta věcí ve vašem životě může v podstatě pozměnit. Nevím, jestli někomu to bude možné. Tak, nevím, kdo to přesně dělá, ale nevím. Jo, takže tohle je asi za mě toliko k tomuhle. Nevím, jestli někdo by se chtěl vyjádřit k tomuhle. Jo, Přemysl Doubek. Píše 18 milionů. Super, díky, Přemku. Takže... Já bych jenom k tomu dopověděl. Já bych k tomu jenom chtěla doplnit, že vlastně Počkej, Zdeněk první a pak Indra. Jo, já jenom jednu větu. My nemůžeme vědět, kolik budeme potřebovat, protože když si budeme v dobré víře spořit, tak nám to stejně sežere inflace. Jo, tak jenom k tomu, co jsi řekl ty. Mm-hmm, jo, to je pravda vlastně. Děkuju. Mm-hmm. Indro? Já k tomu doplním jenom opět slova Roberta Kiyosakiho, že člověk je finančně nezávislý ve chvíli, kdy za měsíc prodá víc, než nakoupí. Jo, což znamená, že víc utrží, než vydá na penězích. Jo, nevím, jestli to... Můžeš utržit i skrze zaměstnání, a to si nejsem jistý, jestli je člověk jako finančně nezávislý. Asi to nevnímám takhle. Ale... V obecné rovině možná dá se říct, že se s tím dá souhlasit. Dá se říct, za mě teda jako v obecné rovině jako může být. Jo? Jako ten princip prostě. Jo? A já bych možná, Roberte, protože už jsme na hodině, říkali jsme, že nechcem nějak jako přetahovat, tak určitě. Jenom taková vsuvka do toho celého. Pokud se tady bavíme o nějaké finanční nezávislosti, tak to v drtivé většině případů, a já neznám opravdu nikoho z úspěšných lidí, který by si svoji finanční nezávislost postavili na jednom zdroji příjmu. Už asi není prostor na to, aby se tady bavili o nějaké diverzifikaci neboli rozšíření si prostě toho portfolio peněz, který nám přitýkají, ale já si myslím, že za ty poslední 2 roky už všichni moc dobře vědějí a ověřili si, že opravdu se nemůžou spolíhat na jeden zdroj příjmu. Amen. Ze zaměstnání. Absolutně. Super. Dobrá, přátelé, já si myslím, že to bylo skvělé, jsem z toho jako nadšený, užil jsem si to moc. Pro dnešek to nechejme, rozejděme se, máme spoustu myšlenek, na kterými máme možnost přemýšlet. Věřím tomu, že to zase někdy jakoby zopakujeme, dáme vědět do skupiny a když budete mít nějaké dodatečné třeba otázky, tak můžete třeba ještě i do chatu pod tohleto video. Případně se máte možnost samozřejmě natáhnout k lidem, kteří tady dneska jakoby mluvili, nebo k těm lidem, kteří vás třeba do té skupiny jakoby pozvali a máte možnost se zeptat na nějaké dodatečné konkrétní informace, ať už kolem mentoringového programu, ať už prostě kolem podnikání, nebo prostě kolem toho, co jsme tady dneska jakoby probírali, protože to je potom na nějaké osobní komunikaci, osobní bázi, protože to, co tady říkáme, tak jsou spíš takové nějaké jako obecné principy a pohledy, než že bychom přímo viděli do vašeho nějakého života a do toho, jak to máte a co potřebujete. Takže z mé strany dneska vše. Dám prostor vám se nějakým způsobem jako rozloučit, takže mávám, přeju mnoho úspěchu a štěstí a uvidíme se někdy příště. Taky díky, že jste přišli, že jste se dívali, snad jste si něco odnesli a přeju krásný zbytek večera. Super, díky. Tak já podepíšu to, že jsem si ten dnešní večer užila a těším se, že nebyl poslední, že se zase někdy sejdeme. Super. Nashledanou. Ahoj. Mějte se pěkně, ať se vám daří a hlavně snažte se myslet pozitivně, protože negativitou si přitahujete do života špatné věci. Za mě všechno, užil jsem si to a díky. Díky, Zdenku. Harko? Já jsem taky užila a těším se na příště, určitě to někdy zopakujeme, otázek je tam plno, takže můžeme to takhle jako praktikovat a snad se vám to líbilo a jestli jo, tak nám dejte nějakou zpětnou vazbu. Tak víme. Super, děkuji. Marku? Mark se nám odpojil, super, tak jo. Takže vám přejeme hezký zbytek večera, mějte se fajn a přejeme mnoho úspěchu. Ahoj. Ahoj. Ahoj.